Co všechno v dnešním díle uvidíte? Jdem to vyzkoušet. Zapadá slunce, koukám. O jo, tohle to vypadá, to je hustý pohled. Hustý pohled tohleto. No nic, tak pojď, tady by se možná mohl dát ještě stone brick, ukáž. Jeden stone brick bych poprosil, takto. Listí mám, ukáž co jich... Vodu, jasně, jsem si chtěl dát vodu. Doteče. Doteče. Nevypadá to zatím nadějně. Teče. Teče. Paráda. Jdem si pro další vodu. Takže tady z rohu. A jak mám to dejí takhle, jasně, to jsem si neuvědomil. Že když to je jeden pak vysoký, to můžete vzít odkudkoliv, aniž by vznikl proud. Já nechci, aby tady byl proud v té řece, že jo. Tak pojď. Nahoru. Položit tu druhou vodu. Kaš. Když položíme tu druhou vodu. Zase dozadu, hop. Výborně, tady jsem rád, že to takhle se spojilo, tady taky. A tady taky, ukáž, jak to teče. Jako to vyzerá. Ukáž. No. Docela si myslím, že i hustě. Klidně jsem tady takhle udělal ještě jednou tady to. Tak čau, teď tady je Michal, vítám vás u 139. dílu moje konečné série a v dnešním díle zase budeme plnit takový nějaký úkol, ještě se podívám pořád na cedulky, které bychom mohli dneska začít plnit a no tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme teda pondělí 2. května, teď je 14.50, čili něco máme před třetí a takže já tam teda hodím perlu, ale teďka asi je to někde 5 minut, jsem se vrátil z maturity, z první části, což byla angličtina eseje. Mám z toho celkem dobrý pocit. No, takže... já si myslím, že by to mohlo dopadnout hodně dobře. Vlastně ta angličtina, ta písemná část se teda skládá ze dvou částí. Dlouhá a krátká eseje, tak ta dlouhá, to jsme měli téma popsat film, co jsme viděli a... ta krátká, tak to bylo napsat e-mail kamarádovi, že pro něj nemůžete přejet na letiště a navrhnout nějaký alternativy, jak se dopraví k vám a že spolu strávíte nějaký čas. Že ta první je vlastně ta dlouhá, tak to má rozsah 120 až 150 slov a ta krátká 60 až 70. To je celkem v pohodě a já se upadám, co budeme dneska stavět. Co bychom mohli udělat? Přemýšlím. Možná teoreticky jsem začal už tady to. Čili já se teďka jdu podívat, kde bychom to mohli započnout. Já, jako je nápad už mám, kde by to mohlo být, počkejte. Ale kam musíme zjistit, jestli se to tam dá postavit. Tady je to dobrý, jeskyně jenom nějaká. Je tady řeka, výborně, to jsem ho chtěl. A mám plán, že by to mohlo být, tady. A je takhle, že by to mohlo být. To si myslím, že by nemuselo být zase tak špatný, tady takhle, ano, místo dolů té řeky. Máme dokonce i hořelo skeleton, už nehoří. Tady takhle, že by to mohlo být, ježiši, ovcí, co tady dělá tolik ovcí. To je jedno. Tady takhle, jak je tady ten výčin, takže by to mohlo být, čili já si skočím do skladiště pro nějaký materiál. Mám už představu, jak by to mohlo vypadat. Tak pojď. Škoda, že tady nemám řeku nikde poblíž, no ale to už je jedno. Tady tam je takhle, ještě to bude, tak to bude myslím dobrý. Takže, jdeme si do skladu pro nějaký materiál.
Takže určitě si vezmu třeba takhle z tak cobblestone, potom budu potřebovat celkem dost tohohle šutru, klidně takhle 6 taků si vezmu, potom si možná pro jistotu vezmu nějaký, klidně takhle 2 taky stonebricku, co ještě, jo, určitě nějaký dřevo budu potřebovat, takže určitě já si nemusím kraftit, tak kde máme tady, tak si vezmu jeden krafták, určitě. Určitě si vezmu, co si vezmu ještě. Klidně takhle jedny dveře. Klidně ještě jednu cedulku. Potom... Co? Mám tady nějaký sleby? 21. No já se vezmu, počkejte. Ale vezmu si všechny. Nemám s tím problém. Potom... Takhle nějaký schody. Možná takhle stack listů. No, no, počkejte. Tady je dark oak, který potřebovat nebudu. Potom určitě je klasiku, čili to znamená. Tady takhle břízu. Smrk. To se vezmu klidně takhle, hodil bychom ještě nějaký ploty. Mám tu nějaký ploty? Ale já tady mám ploty, výborně. Takhle ploty si vezmu. Ale to bylo asi všechno, co budu potřebovat. Tak, čili teď jdeme nahoru zpátky. A začneme to malinko připravovat, takže... Jdeme na to. Vyrazíme. Kam škola, že třeba řekla je teď tady, že jsem to klidně udělal třeba tady v tom. Ale bohužel, chtěl bych to nějak nalézt do řeky, aby to bylo tak nějak reálný, takže... Jsem se najít řeku a hory, což je tady to nejbližší, tenhle prostor. Co to je? Tam je dokonce i dole uhlí, jo, nevytěžený. Wow. A točky tam jsou, čili to je tam prozkoumaný. No nic, to je jedno. Tak pojď. Takže přeběhneme sem teda. A nejprve tady tu holu budeme muset malinko upravit. Podle toho, jak to budu chtít mít, čili tady skopnu tohle, nechci tady takový špičky, takže tohle skopnem. Potom určitě zakopu tohleto, kde to máme. Tyhle ty dva nejdřív chci. To takhle tady to zakopu. Tak to, no počkat takhle. To je nějak přirozený. Jak to tady vypadá nahoře, jasně. Určitě skopnu celou tady tu plochu, to jako... Tady bez řečí. Čili tady ten vršek úplně celý skopnu. Tu hlínu potom nahradím, nahradím šutrem. Tady máme mi takovou vyhlídku na vodopády. Který tady postavíme. Nebudu nějak vysoký, ale co je tady my, takový designový prvek. Minule jsme dělali ty stromy, tak dneska budeme dělat tohleto. Tady tu hlínu okrát, že budu muset potom ještě nahradit šutrem. No, aspoň budu mít zase nějakou hlínu. Jasně, to je jedno, že jsem tady to skopnu. Chci vykopat jenom nezbytný množství, to pod tím klidně může zůstat, že to nebude vidět. A chci tady jenom takhle vykopnout nezbytný množství. To zahradit takhle stonem. Stejně jako, že tam to jdu ještě upravit, kde to bylo tady. A skupu ještě tady tu hlínu. A je to celý ze stonu, ta hora. Všechno, co může být vidět, tak bude ze stonu. Tak. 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 Tak to... Tady je hlína dole, no jasně. Ať sem. Tak, dobré. To třeba.
Výborně, čertaj, to bychom měli. Já tady je díra, ty krása. A nic, tak pojď teďka. Tu samotnou vyhlídku, takže... Nebo ty samotný vodopády, což tady bude celkem problém, čili já... Tím, že jsem se tady natěžil ještě nějakou tu hlínu, tak nemám problém tady udělat. Říkaj, že musím nějak stanovit tvar. Tak to nějak, jasně. Bude stačit. Jste tak nějak... Prostě nějaký nepravidelný tvar, aby to byl. Počkat, tady zase ať nelevi, to je šutr, tak. Říkám, mám takový nějaký plán, takže... Tak to klidně, takhle bych to spojil. Tím pádem tady to, ale tady nemusí být. A zaká bych těma šutrama trošku šetřil, ale tady uhlí, že to se ještě o to vytěžíme. Tak to, teď to vyplníme, to si možná ještě těch šutrů vzal málo. Ne, stone bricky nechci. Chci tohle. To. Já mám takový nápad, jak by to mohlo vypadat, ale... Bude to hodně, hodně, hodně stavění. A teďka vás takhle nějak... Prostě vytyčit nějaký tvar. A sakra. Prostě nepravidelného něco. Ne, on si pro nepravidelnost, takže... To musíte omluvit, že to bude vypadat tak, jak to bude vypadat, ale bohužel prostě... Snažím se, jak nejlíp můžu. Takže tady to vyplníme. Koukám, že jsem si měl vzít možná postel. No to jsem si měl vzít postel, ty vole. Ej, na to jsem zase zapomněl. Ježišmarja. No mě jsem si říkal, že jsem na nic zapomenul, ať mám všechno. A co aspoň jeden díl je bez takových failů. A poslední tak šutru, no to je pěkné. Tak. A tu hlínu jsem si zapomněl vzít hlínu. Sakryš, já všechno zapomínám. No nic. Po šutr stejně, to je jedno. Co možná tím šutrem měl začít. Tak a pojď teďka hlínu. Budu potřeba potom ještě trávu, ale... No to je jedno, teď mám silk, takže tu svůj můžeš tak kdykoliv sebrat tu trávu. Chcem. Tak to, no, budu potřebovat. A, jdu se vyspat. Jdu se vyspat. Pojď. Přehodil jsem, chtěl jsem přímo na cestu, skeleton se tam spawnu nahoře, takže to eliminujeme v rychlosti, sakra. No konečně. Potvora jedna mizerna. Jo, on už mě střel, jo? To si dáte srandu. Konečně, hej, je to nějaký zabugovaný. Nešel trefovat vůbec. Tady by to možná ještě chtělo osvítit, by tady je tma. Tak takhle nějak se to seká, 20 fps, sotva.
19, 30, 20, no. To je nějaký zasekaný trošku, jestli to není těma stromama, co jsem tady minule zasázal. Pojď, tak. Vyspat se. Rovnou se ještě vezmu, co potřebuju, takže to znamená tu hlínu ve skladišti. Teď. Šup. Šup. Že vezmeme hlínu. Nahráno 13 minut, takže... Pojď hlínu. Výborně. Tady vezmeme takhle. To mi bylo potřeba maximálně takhle víc, ne? Aha. Ne, počkat, to je moc, tak. A takhle trávu, aby jsem tam nahoře dostal trávu. Já už nemůžu utíkat. Tak pojď. Otevřít. Zavřít. No, výborně. Poběž. Rovnou se podíváme, jak to vypadá takhle z dálky. Takže jsem na to docela zvědavý, ještě jsem to nevěděl. Opravdu byla to okolo nějaká improvizace. No ty jo, ale nevypadá to, že by tam nějak vyčnívalo. Pojď, perlu. Kaš, no ty jo, kaž, jsem to měl možná budu dělat malinko blíž sem ještě, no. Co ty mám? Nemám. Ten. Jdem to vyplnit, tady to, co jsme nestihli. Ne, spíš co, ale nevyšel matraš, protože vím, že jsme to jinak měli. Ta noc mě zase tolik netrápila. Kajka nějak do toho rovnoměrně umístíme krás bloky. Sem. Pojď nám pod sem. A poslední dáme třeba sem, tak to výborně. Tohle bychom měli a teď kon. To bude chtít. Čekajte, nějaké to nebylo vidět, což bych chtěl ještě tady nějakou hlínu mám. Chtěl aspoň třeba takto. Když jsem chtěl tady to odkopnout. A už nemám tady ty šutry, sakra. No i zatím se dáme na kobl. To bych chtěl třeba tady to odkopnout, dobré. Tady se to povedlo chytit. Tak pojď, a teďka jsem chtěl. Čestou briky. Tam nekoukám taky vodopád, o tom ani nevím. Počkej, já vlastně musím počítat s tím, že ta voda poteče dolů, co? Takže to je jedna. Počkej, to vlastně je tady oce, že to je jedna, dva, tři, čtyři, pět, sakra, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže už tady to musí jít dolů, o jeden. Tak pojď. Tady to už musí takhle o jeden dolů. Taková, že voda nemůže jít po schodech. Tak to. A to je zase. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedm. Čili tady to musí jít takhle dolů do konce. My musíme odkopat kus kopce. Tak to. Jedna, dva, tři. Tady už to bude poslední. Čtyři. 5, 6, 7, prosím, je to vyjde na to, nevíde sakra. Ještě musíme vede níž do háje. Tak pojď. Ještě jsem si vzal ty ploty, já jsem s tím něčím počítal. Ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, a ještě takhle jede. No počkejte, radši už. Dobré. Teď to tady doplníme. Vize, tam je pavoukom, to je šedivá ovce. Tak pojď ještě tady, co to takhle musíme. Hop.
Hop, hop, tak z toho briku je pryč, přezbrojuji na další. Výborně, teďka tady uděláme jako opory, takže tak. Tak to. A mě možná ani ty z toho briky nevystačí, jenom mě jebne. Počkejte, to je vlastně tady na tom. To je tak. Tady to je takový divný ta díra, že mě počíte kobl. Zase z toho briky. Sakra. No to tam na tom bylo, protože jsem z toho zase seskočil. Tak to teďka musíme dolů. Aha, dobrý, to jsme viděli. Tak to. Zase dolů, tyjo. To je nemožný tohleto ještě. Mě to možná ani nevystačí tyhle ty dva staky, no to je skvělý. Dva staky z toho briku a volně možná na to padnou. No, výborně, mu to vystačí snad. Půl staku mě musí být už. Nesmí si dovolit ztratit ani jeden blok. Výborně. Tak. Tady to je jak, výborně, přesně. Lepší to bude stavit ze zhora než ze spoda. Tak, tak pojď, tak to oblokníš. Ale výborně, vystačí to, to jsem rád. A tohle jsem nechytil, takže to se spawnout nemusí, mám to 13, mám. Kam to zase bude? Já je to, ty jsi mě tady ještě chyběl, blbe. A poprvé se ke mně ani netrefil, tam je ten jeho šíp. Ale výborně, tady to zarůstá celkem rychle, co jsem rád. To mi zdalo, že zase po mně vystřelil. Pojď tak, výborně, tohle bychom měli. Teď mě půjčte, počkejte, tohle tady nechci, čili tak a tak. Teďka budu potřebovat ploty. Takhle, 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 aha. Takhle. Vidím momentík, někdo přišel, čili já to otočím někdy jindy, tohleto. Tak já jsem teda zpátky, dotáčím to teda další den, čili to je ten střih, co jste měli teďka, ten vteřinový, tak v reálném čase byl jeden den, čili já si teda obnovu stopky, dneska teda máme, to dneska úterý, 3. května, půl druhý odpoledne, tak stopky běží a zase jsem se teďka akorát vrátil z další části maturity, dneska jsem dělal češtinu, didaktický test a soch. Vrátil jsem se teďka, je to asi 10 minut, takže taky si myslím, že by to mohlo dopadnout dobře, když jako ten didaktický test, no. No, nebudu k tomu nic říkat, jako, myslím si, že bych to mohl udělat, ten soch mám určitě a jinak chtěl snad taky, když teda jako musím říct, že tam byly docela záludnosti, ale mohlo by se mi to podařit, tak jo, ale dost k tomu, budeme pokračovat tady, takže tady mě ještě napadlo, že bych to mohl takhle vystužit, aby to bylo po případ nouze, to samé, že uděláme tady, takhle spojíme a vychází to na který blok, tady ta tyčka. Vychází na tenhle přesně kde stojí, ne? Nebo až tady na ten spodní. Až tady na ten spodní dokonce. Takže takto. Je to náklad docela. Co bych to zkusil udělat ještě takhle, že by to drželo jakoby ze čtyř stran. Kaž. Zkusím se ještě pát nahoru, jak by to vypadalo. Takto a takto, že by tady by to bylo přímo i napojený do toho kopce. Kaž, jak by to vypadalo. Na to pát z dálky. Nebočka, já se na to pám tam odsaď. Paru. Nějak to jsem se koukal, ze včerejška mám nějakých 23 minut, či dneska už to jenom dokončíme a budu to moc ukončit. Očekávám, že tady za ten díl bych to mohl stihnout. Tam musím, že to malinko buguje, jako. A tohle třeba nechci. Koukám, že většinu těch itemů, co jsem si včera nabral, tak ani potřebovat nebudu. A naopak mě ještě některý chybí, ukáž, jak to vypadá. No, myslím si, že i takhle by to reálně mohlo být, co myslíte?
Škoda, že za to nejdou položit točky, do půlky třeba položil točku na ten plot. Škoda, to nejde. Já točky stejně nemám. Tak, čili tohle bychom měli, teďka jdeme vyzkoušet to hlavní, jestli doteče voda všude. Jdem to vyzkoušet. Zapadá slunce, koukám. O jo, tohle to vypadá, to je hustý povad. Hustý pohled tohleto. No nic, tak tady by se možná mohl dát ještě stone brick, ukáž. Jeden stone brick bych poprosil, takto. Listí mám, ukáž co jich. Vodu, jasně, jsem si chtěl dát vodu. Doteče. Doteče. Nevypadá to zatím nadějně. Teče. Teče. Paráda. Jdeme si pro další vodu. Takže tady z rohu. A jak mám to dejí takhle, jasně, to jsem si neuvědomil. Jo, když to je jeden bok vysoký, to můžete vzít odkudkoliv, aniž by vznikl proud. Já nechci, aby tady byl proud v té řece, že jo. Tak pojď. Nahoru. Položit tu druhou vodu. Kaš. Když položíme tu druhou vodu. Zase dozadu, hop. Výborně, tady jsem rád, že to takhle se spojilo, tady taky. A tady taky, ukáž, jak to teče. Jako to vyzerá. Ukáž. No. Docela si myslím, že i hustě. Klidně jsem tady takhle udělal ještě jednou tady to. No nic, počkejte, já se ještě doberu vodu zpátky. Zase, hop. To mám rád. Tak jo, skočíme se vyspat, podíváme se, jak to vypadá na denním světle a... Tamhle je creeper. Myslím, že tam vybička mohla, to je čarodějnice. Ten creeper po mně nejde snad, ne? Dobrý. Teda, trošku se mi to seká. Nechci nic říkat, ale... Tady jsou dokonce tři creepři. Ty krása, tady bych to měl svítit, ještě ten kopec kolem TV farmy. Já bych to nějak osvětlil, aspoň nějakým rozsahu třeba 100 bloků od každý části mých základních, to měl prostě osvítit, až se tady nic nespawnoval. No to si chvíli taky můžeme dát nějaký díl, že budeme osvětlovat okolí. Teoreticky si to můžu dát i ještě tady dolů pod sebe, pod ty, do těch úkolů. Prostě tam můžu se třeba osvětlit okolí nebo něco takového. No, a to možná i teďka hnedka udělám, ještě než se tady jdeme na to podívat, že tam hodím tu cedulku. Maso mě koukám dochází, celkem slušně. A já chci teďka cedulku. Jednu cedulku a jdem si tam napsat, než na to zapomenu. Když na to zapomenu, tak to chci mít napsaný, tak pojď. Tak. Dolů. Jednu cedulku. Máme jich dost. Máme jich takových staků. Přes 300 cedulek, takže... To je dost cedulek ještě. Tak jo, plácneme jich teda do úkolu. OK, otevřít zase. Zavřít zase. Tak pojď. Sem a tady napíšeme osvětlit okolí, přemýšlím kam. Možná sem to dáme. Takže... Osvětlit... Okolí... Základny prostě. Takhle osvětlit okolí základny. Dobré. To bychom měli, ale jdeme zpátky tak do páru moku, kde já to zasadu. Už tady mám takovou pěknou cestu už udělanou, nějakou tu chvíli. Už taky má nějaká chvíle, to jsem tu cestu dělal. No, pojď. A jako uvidíme, jak to bude vypadat, až tady takhle kolem toho prostě poběžíme. Jak to bude vypadat. Kaš, jsem docela na to zvědavý. Teďka se to vydoří spoza kopce.
to? Je, to to bylo. Co jsem to sebral? Cedulku? Já je to mě, nebo co jsem to teďka sebral? Nevím. Co bylo, když tak mám na video, ukáž? No, ty krása. Hustý, ale vajíčko. Zkusíme ti sejmout toho creepera, ukážte. A jo, ono zmizelo. Ono zmizelo normálně. No nic, tak mám něco jiného, čím tě sejmu, kámo, pojď sem. Ty vás se v něj trefím. To si děláš srandu. Vajíčko zmizí, jeden čím ho přeletí a trefím až na po druhý. Vlastně na po třetí, když počítám do toho i to vejce. Hele, ta něco je. Co tu je? Nic. Já něco tu bylo, taková díra není normální. Kaš? No ale ty vypadá to fakt dobře tady to. Kolik mám ještě teda těch stone bricků? 7. Sakra, to mě nevystačí. Nic. Teďka chci sekirku. A on takový nápad, co jsme tady nahoru mohli dát pro zkrášení. Jak to vypadá s tou trávou? Už dorostla aspoň trošku. No a paráda, to bude dorostl ještě na konci tohohle dílu. Tak co jenom sem? Tady něco hoří, zombík hoří. Šmejde. Haha, umřel. Toma se nechám, sníme. Ale já nechci dřevo, já chci něco jiného. Počkej, tady na to má vlastně fortune, čili... Výborně, jednu věc, co potřebuju, tak mám. Nechce se mi totiž vítat do skladu, nemám už dvě náhodou, mám dvě. A já to chci stejně dokopat, když tak mám bou tři. A myslím, že by vám už trošku, že by vám už mohlo být jasný, co plánuju. Tři. Jasně, tři, tak pojď. Ona to mohlo skácet tamhle ten, ale to je jedno. Já ještě ten jeden zasadím sem, ukáž. Tak to. Ale mám kosti, můžeme to zkusit i zvětšovat rovnou. Jo, výborně, vyšlo to, ale ještě mám dva pokusy. Na dva saplinky, to asi nevíde, co? Nebo tady jsou ještě ty kosti, nejsou tady ještě. To jsou už respawnul, nebo jsem je už sebral. Že já jeden strom budu chtít sem a jeden strom budu chtít třeba sem. Bone meal, aspoň jeden pojď. Ani jeden. Chci skeletona. Ale ten tady teďka asi nebude, co? A nic, sníme tohle. Tohle mi to zrovna nemuselo dát, ale to je jedno. No, ale vodopády máme. Jo. Čili... Tady to vyroste časem, tady to jsem rád, že vyrostlo. Jinak už, tyjo. Natočím 10 minut, tam s tím 23, to je nějakých 33 minut. Takže teďka bychom tady zkusil udělat nějakou takovou... kterou bych klidně postavil, co bych tady to skopáky, to velký, tady dost velký, co, ale já to skopu. Co a tady moc je takhle. Pojď sem. Teď si uvědomuji, že nemám sklo. Ach, já nemám sklo, já nemám nic. Pojď sem. Já jsem mám přes tak trávy. A ono to je úplně jedno. No a sebe hodit. Semínka nepotřebuje, že ty zahodíme třeba sem do řeky. Pak uvažuji, že tam neudělám ještě druhý. A to už tak udělám za kamerou. A to bych vám jenom když tak příštím díle nebo ve střihu ukázal jenom výsledek. Je, jak, jste, jak to stajím, to už jste viděli. Kaš? Nic. Ještě tamhle tu jednu zrušíme, sebereme tady ty blbosti, co tady válej, hop. Opět hodíme do řeky. A co je spawnu? Jedně je to jedno. Já to nepotřebuju nutně k životu. No, tak, já jdeme postavit nějakou takovou
budku nebo něco, abych zkusil něco takového jiného postavit. No tak ještě když tady něčím tu drávu, já zkouším přemýšlet nějakým designem, jak by to mohlo vypadat, co to bylo. Ovce, ty žereš trávu? Víš? Bo. Kuře, běž. Běž, kuře. No, výborně, vidíte, jak jste šikovní. Běž, kuře. Uhní. Uhní. Uhní, kuře, blbý. Běž dozadu. Běž k té ovci, to je tak těžký pochopit. Ježišmarja, no, tam běž a tam si klidně zůstaň. Třeba si sežer tady ty sebena. Přece jenom, pokud se ty vypadně, nebo tě zabiju. No nic. Tak jo, dojíme se. Tak já to teďka postavím. Počkejte. Zkusme jeřív zakopat tohleto. Aspoň na něco se ta tráva hodí, takže tak. Nejsou to ty kytky, co jsme někdy sbírali se Zekirem v tom Flower Forestu, v našem survivalu. Když jsme někdy byli hledat tu vesnici a našli jsme ten Flower Forest. Oxlane Daisy, jasně, to jsou ony. To jsou ony. No jo, vzpomínky, to už to bude taky rok, ježišmarja, to je šívaný. No to uteče jak voda. 3. července za chvilku. Tak, tu cestu jsem zahrabal jenom proto, protože budu potřebovat tam potom navíc cestu. Tam a někde odtud, takže proto jsem ji zahrabal. Tak jakhle třeba potom někde uděláme dost cesty a tam to povede k tomu. Takže si tady ještě připravíme malinko, ho. Dobrá, teďka teda konečně tu břízu. Nevím, proč jsem si bral s sebou ty sleby. Čekaj, jak je to vysoký teďko. Dobrý. 1, 2, 3, 4. OK. Takže teďka pod zpátky. 2, 3, 4, 5. No počkejte, já tu dělám 4. A pak si s tím můžu teoreticky trošku vyhrát. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. OK, takže to je 1, 2, 3, 4. Pokud se nepletu, ano. Tady budeme muset možná malinko zmenšit řeku. Minimálně oblok, tak pojď. Tak to, akorát mě ty bloky vyšly. Břízu, řekám břízu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. A teďka už to jenom tady takhle spojíme, hop, tak. No večer, tady to vlastně musím počítat. 1, 2, 3, 4. Aha, výborně. Já ty problém, že to potom nebude vidět z mý rozhledny, sakryš. Vždycky jsem se chválil tím, že všechny stavby mám vidět ze svý rozhledny a teďka tady to nebude. No, ale on si to vyžaduje, protože přece jenom... Jako... Tady to místo mě pomaličku, ale jistě dochází. Počkejte, já nepůjdu spát, já stejně naopak počkám na skeletona. Počkám si na skeletona, zabiju ho a nechám vyrůst nahoře ty dva stromy, co tam jsou. Nebo vyrostly už? Nevyrostly. Minimálně ten jeden tamhle vidím, že ještě ne. Čili si tady počkáme na skeletony. Ale budu koukat tímhle tím senem, protože směrem k porodnici se mi to laguje. Nehorázně. Tady vlastně dole ještě moje stará zombie XP farma. Ty kráso. K tomu vlastně vedla původně tady ta cesta. Wow. To jsou taky vzpomínky tohleto. Krvšák, pec ještě. Dobrý no. Skeletoni, spawnujte se. Teď chci jenom skeletoni, nic víc. Tady asi bouchu nějaký creeper, to tak vypadá. Skeletoni chci. Chci skeletoni. Dělej, skeletony. Krásno, co s nima je. A vždycky se to despawnovalo jak cip a teďka nic. Chci pár skeletonů.
A obtížnost mám, protože se musím projídat furt. Tak pojď. Skeletony. Co tamhle je? Co to tu je? To je nějaká torčka. Hej, on hoří v noci? Už nehoří, no, ale hořel. Co tady je? Je, a jo, tady je moje skeleton farma, jasně. Hej, to už bude taky někde 2 měsíce, co jsem to stavil, tyjo. Tenkrát byl ten hodinový díl, on měl hodně pozitivní ohlasy. Asi 10 nebo 11 lajků u něj bylo, že... Na to jsem rád. Ach. A já mám poslední maso potom u sebe, no to je skvělý. Hej, tyjo, je tak těžký spawnout nějaký skeletony, ale tam je třeba paráda. Tak nějak se to přestává spawnovat, se mi zdá. Hlavně chci kosti. Tyjo, a zrovna to, co potřebuji, tak nedropne, hlavně, že mám bůk. To nic, tak tohle nechci, já chci kosti. Kosti, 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 kde jsou nějaký kosti. Ale dáme další. Ty lev, lov skeletonu, tady to snad nazvu tenhle díl. Vedle, vedle. Skeleton, nepitomej. Jau. A konečně, díky. Děkuju, aspoň ty jsi rozumný. Kolik jich máme? 2. To nám dá kolik? To nám dá... 6. No nic, jsem to zkusil, tak zabijeme nějaký další. Snad je jasné, nebudu hánět půl hodiny. Kde to mám? Máma. No to vypadá prostě jak fakt přirozený, jsem to docela povedl, to vypadá fakt přirozeně. Běž někam. Tebe nepotřebuju. A to tvoje hnusný skažený maso, ale víš, už ho mám. Ale teďka nemohu, kdyby ty stromy byly vyrostlý. Ježišmarja, to byl fail. Ne! Tebe ne. Tebe fakt nechci. Tyba, tady další. Osvítit bych to tady měl, ale já nemám torče. A jdu to zvětšit ty stromy, pojď. Výborně, jeden. A ještě mám 2, to mě asi nevíte zas, co? Ne. Takže jdeme na další skeletony. Kostíci, kde pak jste? Čekám tu na vás. Pojďte, máte neuvěřitelnou a asi poslední příležitost, kdy vás chci zabít. A když vás potřebuju, tak sem pojď, když mi jde. Já mám trefil tu ovci, to je blbej. A zase mám trefil tu ovci. Jednu? Really? Děkuju. Že jsi byl tak hodný, já umřel. Ale ten šíp nějak svítí. Mám jednu kost. A už myslím, že po mně jde další zombie, když jsem byl připravený zase jí zapíchnout. Tady jdou 2. A já chci skeletony. Nějaký. Pár. Máme další. A pavouk. Pavouka musíme nejdřív eliminovat. Je, tady jsou 2 dokonce. Hej, tak toho druhého jsem vůbec neviděl. Au. Šmejde, běž někam. Děkuju. Zombík to jen ještě počká. Ten zombík šel po něm? Potom skeletony, nebo se mi to zdálo? Šmarem, já už zase šlo jídlo. Kolik mám těch kostí? 4, hele, to už by mělo vystačit, já se vracím zpátky. Ale ještě se nejdřív dojím. Aby se mi zregenerovali HPčka. Tady taky nějaký ten šíp svítí, tyjo. Tady všechno svítí. Už vás nepotřebuju, teď tady bude miliarda skeletonů, už to vidím. Už je nepotřebuju. Já už myslím, že ten druhý strom vyrost. Běž někam. Hm.
Aha, bodně. Je, co se stalo? Kde mám ty kosti? Aha, já mám v inventáři. Nějak vzali totiž ruky, že jo? Výborně. Máme to. Dva stromy. A já jdu spát teda už teďka. Momentálně. Ježišmarja, co ty tady zase blbeš? Neblbni, já umři radši. Já chci ještě to poslední XPčko. Výborně, co máme, ale ještě tady bylo jedno, ne? Dropuju už vždycky tři. Tamhle, ve vodě. Dobrý, já se smezu po vodopádu. A došlo mě jídlo, totálně. Je zombík, ten je blbej, tak pojď chlapče, já si počkám. No a poplav, pojď. Je, no jest tak aspoň nejdřív ty okámoše. Ahoj. Co potřebujete, pane? Konec. Tak prej už jsi umřel, no. A já se teda vracím. Víš, tady s těma lagama nevím. Hej, ta porodnice je hrozná, ty hrozně mi to laguje. Ten svět. Žádný zombík nevstoupí na tuto cestu. Aspoň ty ne. Ale teďka nevím, jestli ho hitnu nebo ne. Teď jsem ho hitnu. Ten byl nějaký odolnej. Až moc se mi zdá. Tady se mám zaučil ty díry. Hej ty, já tady jsem to hrozně auguje. Já mám sotva 30. 20. Proč? A mám bé, konec asi brzo, takže... A co, ale já to vyspím, ještě sám to stihnu. Ach bych co. Já to už je hrozně dlouho, co jsem musel na podstatě jíst maso. Já nevím, že tam to mě bohužel došlo. Tohle smazat nebo tady dobře poslat, no, jo, to je jedno. Psíce, koukejte takhle na mě. Chcete? Mám tři, tak pojď. Jeden, druhý, třetí. Je! Já mám další štěně! Je, já mám další štěně! Paráda, Gorišku, pojď sem. Je, tak já mám další štěně, je, tak to už je další, počkejte. Aha, dobrý. Je. Šmejde, mizerný. Psine! Je, ty jsi hodnej myšáku, děkuju, pojď sem, no. Teda jsem se trošku bál, že tě hitnu tou sekirkou, ale... Fido, sedni, Goríš, sedni, myšák, sedni. Je, tak já mám další štěně. Je, tak to je pěkný, jaký má obojek? Já tam nevidím. Červený, tak ten ještě máme, takže... Výborně, pojďte sem. Tak pojď, ještě Golíšek, pojď. Ať nejsi takhle stranou, ale chceš hezky u nich. Tak já už mám čtyři psy, páni. To je paráda. Ještě musím vymyslet to jméno pro tebe. Tady nemám náhodou, mám tady name tag, takže... Lidi, klidně pište jméno pro mé nové štěně. Takže už tady máme teda Golíšek, potom byl Myšák, potom Fido, a když tak prosím vás pište jméno pro dalšího mého psa. Tak jo. Že tohle bychom měli, já se tam skočím do skalu pro jídlo, uklidíme věci a už se to ukončím, protože ten skalet to někde teďka dali do konce dílu a ten baráček postavíme. Buď to v příštím díle ho dostavím, anebo někdy za kamerou, nebo za kamerou to ještě uvidím. A možná už v příštím díle, a možná ho dostavím v příštím díle, teďka jdu jenom uklidit věci ještě. Takže kobl. S tom jsme všechny vypotřebovali, ale s tom briky mě tady nějaký zůstaly. Dřevo, tohle opracuju. Bude se hodit. Hlína, to ještě sem uklidíme. Trávu sem uklidíme. Tak, ještě co? Ne, sem už ne, takže jdeme opatrně níž. Uklidit dřevo. Tak pojď, hop, dřevo. Takže, sem uklidíme krafták, cedulku.
Se by ne, tohle ne. Počkejte, sem dáme ty ploty. Sem dáme ty sleby, které jsme nepotřebovali. Sem ještě dáme dveře, ty uklidíme tamhle. Takže pak tam použiju tady ty asi oak. Dveře, co ještě sem uklidíme? Luk. Já ten luk nechci. Já tady zahodím. Tady mám jistotu, že se despawne, protože tam dlouho se nikdy nechodím. Čili tam je říká jistota, že se despawne. Teďka uklidíme dřevo, takže to je smrkový, někdy budu muset jít fakt natěžit. Břízový. Potom ještě ty schody, počkejte. Listy stack. Nevím sice, který jsou který, ale to je jedno. Třeba tady ty mám pocit, že jsou úplně stejný. A schody ještě, tak. Potom po dvě patra níž dolů mou míl. Já jsem tady ještě 28 měl. No tady mám ještě stack, tak proč jsem to lovil teda? Na nic. A ještě jídlo. Že to mě tady totálně došlo. Tak pojď, tady vezmu steak, ať mě to zase nějakou chvilku vydrží a rovnou si dojíme. No, a já si myslím, že to asi budu moc pro dnešek ukončit. Tady nějaký točky náhodou nemám? Že jsem se vzal, nemám. No to je jedno. Takže tak vyběhneme nahoru a tenhle díl teda ukončíme. Dneska jsme toho sice moc neudělali tady v té druhé části, ale no, když to budu brát jako celkově ten díl, no, tak jsme to jako stihli docela dost, že jsme vlastně postavili ten vodopád a za kamerou třeba udělám druhý vodopád ještě a potom ještě to, kvůli tady jsem to zapomněl, no, ten baráček, ale ten si možná spíš nechám do příštího dílu. Koukám, že se mi tady docela množí skvidit, jo. Co zastává to? Nic, dobré. A tady to mě fakt mrzí, že pod tím mostem není voda. A mě štve. Já se vás spavnout se tam nic nemůže, protože ta voda tam stýká z těch strán. No, a já to tady ukončit. Tak jo. Takže vyběhneme nahoru. Úplně nahoru. Já si schválně malinko zkusím zvýšit render distance. Zkusíme 14. Teď si omlouvám, jestli budou nějaký lagy, ale já chci zkusit, jestli budou vidět ty vodopády. Jestli to bude vidět. Mám to hustý, jak vidím daleko. Ale se to opravdu moc neseká, jo. Mám 30 FPS, kvalitě já vám to takhle ukážu, že to tak si to kleslo a měl jsem předtím 30. 26, no víte, už to zase blíží ty 30, ale nevidím tam ještě furt, či zkusíme ještě víc. Zkusíme 17, hej, to bude hustý. Ukáž. 28, 24. Necháme se načíst z té strany, ať se mi to neseká, tam odtud, takhle, pojď. Co to dobře samozřejmě furt funguje, příkaz. Hej, já vidím tam až do toho až ty řece, wow. Hej, to je hustý. Škoda, takhle můžu hrát normálně, takovýhle rozhled mít. To je hustý. Ty kráso, ty já vidím daleko. Dáme to, uvidím to? No, to je zrovna za stromem, no mě jebne. No nic, tak. Zkusíme takhle. Hej, ty toče mě tady vadí. Tak takhle. Ale tady to mám za stromem, ale... Vidím dokonce i tamhle. Jsem viděl ten sloup, se mi zdálo. Co, já zkusím vypnout na chvilku tu vrhu. Tak. Ty, já vidím, že to bývá farně. Hej, tak to je hustý, tady to. Škoda, že já to nemůžu hrát normálně. Jo, to ten strom, co jsme nasadili, tam jsou ty dva. Já bych docela rád chtěl vidět ty vodopády, jak vypadají. Jako z dálky. Tady tam vadí ten strom. No nic, tak jdeme sem dolů ještě to nebude dál konec, no. Kaš. Dokonce vidím, jak ta voda tyče, já vidím dokonce i tam ten vzadu vodopád. Hej, to je hustý. A mám 30 FPS. Proč takhle nemůžu hrát normálně? No, už to vidím, že mám 20 teďka. 30, no jako... Není to asi úplně nejlepší, ale... No nic, tak jdeme zase zapnout tu vlhu. Fast. No i tak vidím pěkně daleko a zase to zmenšíme na 8. Říkám 8.
No nic, necháme si to načíst a... Tak jo lidi, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to vám zapomeňte ohodnotit, rád si vašeho roce i přečtu, dneska jsme teda dodělali ten vodopád, započali jsme možná do příštího dílu projekt, že tam postavíme nějakou tu, ještě ani nevím pořádně co to bude, ale něco určitě vymyslím a já se s vámi tady pro dnešek koučím a zase někdy, ahoj.